Já jsem byl jenom na tamní soutěži a to bylo s klukama, ještě jsme byli v Liberci, tak tam byl Ondra Pavelec a tak jsme se domluvili, že jsme neměli co dělat, nikdo tam neměl přítelkyni, manželku, nebylo co dělat, tak jsme jeli se podívat na Liberec, tuším s Mladou Boleslaví hrál. Já jsem byl, párkrát jsem byl na Baníku, jak jsem hrál ve Vítkovicích. Ne, dostal jsem to od ženy k Vánocům, dostal jsem, že nás poslala s Hanasem na fotbal, dostali jsme jako voucher, že si máme kdykoliv zajet a Hamas vzhledem k tomu, že už byl a má s tím víc zkušeností, takže vybereme nějaký zápas. A teď v tuhle chvíli, protože jsem, jak jsem řekl, že Ronaldo je pro mě asi jako v tuhle chvíli nejzajímavější fotbalista, tak jsem rád, že bych se podíváme do Turína, do Juventusu a chtěl bych ho vidět. No. Já jsem tady krátce, je to moje první příprava letní, takže já až tak hodnotit nemůžu, ale co jsem se tak měl chvíli čas dívat, tak myslím si, že docela Poldovi to jde dobře. Tak když mám balón na noze, tak si myslím, že klidně řekl, že můžu říct sebe, ale je tam hodně aspektů, třeba si myslím, že zase jako nezabojuju toho fotbalu tolik, nebo jako vůbec skoro, takže v tom bych zase řekl úplně jiné kluky. Ale kdybych měl brát jako balón a umění s balónem, tak si myslím, že patřím k těm lepším v Třinci. Já si myslím, že Šimon Hrubec, akurát on ten balón nikomu nepůjčí, ale většinou končí ten balón v bráně, takže si myslím, že docela je to dobré. Umí dát gól, jako v útoku hraje dobře. Sebe bych neřekl, já si myslím, že já jenom tak umím to nakopnout, běžet a nakopnout to co největší silou pak do brány. Což se mi kluci vždycky stěhovrčají v kopu, tak vždycky u toho ještě vykřiknu, to mám z thaiboxu, že vím, že jakýkoliv úder musí procházet s nějakým výdechem, čili vykřikem. Ale nejlepší fotbalista byl asi Aaron Chmělevský, no. Nevím, má to tak nějak v noze a možná to je tím, jak se češe, takže on asi hodně dá na ten účest, tak jestli to jde ruku v ruce, že kdo víc se češe, tak ten bude hrát i dobře fotbal. Tak. Podle mě asi něco na tom bude, no. Protože Hamas umí taky výborně fotbal a taky se češe. Já řeknu dva, jeden je David Musil, protože asi v Americe tam ten fotbal není tak populární a ten viděl podle mě jako pašák poprvé v Třinci. A druhý, tak to je Robert Bukar, z kterého jsme mohli vidět na soustředění, tak ten taky vypadal, že ten sport do Lotyšska teprve dojde. Tak trošku překáže i mě, abych vám to řekl, ale myslím si, že teď, co bylo třeba soustředění v těch Tatrách, tak opravdu myslím si, že Buky mu trošku zavazil. No podle soustředění v Tatrách, kdy jsme hráli sporty a hráli jsme téměř všechny, tak myslím si, že zrovna Buky se našel, že si vybral jeden jediný sport, který mu asi jde, protože jako fotbal to byl vždycky tam, kde byl míč, tak tam nebyl.